Ahoj, lidé dobří. Tady mám naváženo 200 gramů hladké mouky. Do důlku si dám půl kostičky droždí, což je 21 gramů. Tak. Zacukruju. A zaleju teplou vodou. Tak, aby droždí bylo schované pod hladinou. Počkám, až mi vzejde kvásek. To trvá zhruba 15 až 20 minut, podle toho, jakou máte teplotu v místnosti. Tak. A moje stará ubohá hlava neví, jestli jsem pozdravila. Takže ahoj, lidé dobří. A taky nevím, jestli jsem řekla, co budeme dělat. Upečeme si tvarohový koláč, kynutý. Tak. Kvásek nám krásně vzešel. Tak teď si dám takhle okolo trochu soli. Přidám 30 gramů cukru krupice. Tady mám 20 gramů roztopeného sádla. Poctivou lžíci rumu. Tak, mouka, droždí, cukr, sůl, sádlo, rum. A kdyby někomu chybělo vejce, tak vězte, že v tomto receptu vejce není. Tady mám připravenou teplou vodu, kdyby bylo potřeba. Tady mám techniku a jdeme zadělávat. Tak, malinko vody to chce, ale opravdu jenom malinko. Nevím, jestli jsem nahrávala to prodělávání. Důkladně musíme to těsto teď prohnízt. To jsem nenahrávala. Úhledný bochánek, kočička a hodinu bude kočička hlídat. No tak kočičko, ukaž,
Ukáž, ukáž. No jo, jasná páka. Jasná páka. Tak. Děláme zase s novým válem. Jak nám to půjde? Takhle to na klouže a takhle to. Tak, vyklopím si těsto na můj novoučičký vál a jsem zvědavá, moc li budu muset podsypávat. To všechno ukáže praxe. Tak jo, podsypávat je potřeba, ale opravdu nemnoho. Opravdu nemnoho. Tak já si to těsto rozdělím teď na půlku. To si dám sem na stranu. Tohle si dám už asi rovnou tady si ho dám rovnou na papír. Na stranu. Tak je to živý. Živý je to. Tak, koláč jsem si rozválela jakž takž do nějakého kruhu. No a teď jaký postup já zvolím. Tady si ho dám a začnu na něj dávat za roh. To je jedna kostka tvarohu, jedno vajíčko, tři lžíce cukru a vidličkou rozmíchaný. Teď si ten tvaroh takhle tady rozetřu na ten koláč. Další pokus s mřížkovacím válečkem, tentokrát kynuté těsto a tak toto dopadlo. Jdeme do trouby, má 180. Zbyl mi ještě kousek těsta a malý kousek tvarohu, tak jsem ten kousek tvarohu rozetřela na to těsto, jsem ho rozválela a teď ještě teda k tomu tvarohu přidám takhle trošku marmošky, aby to nebylo tak chudý. Tak. No a teď to zavinu. Do závinu. Jsem to chtěla udělat, jak jsem to viděla na videu, ale nakonec zůstanu takhle u toho svýho a hotovo. No. Přenesu na papír na plech.
Tak, závin je na plechu. Potřela jsem zbytečkem tvarohu a trochou domácí marmelády. Potřela jsem ho vajíčkem. A čeká, až se upeče koláč, až přijde na řadu. Tady je náš tvarohový koláč. Pokus opět o mřížky. A ze zbytku těsta závineček se zbytkem tvarohový náplně a přidala jsem trochu marmošky. Dobrou chuť!